Zdravíčko, to jsem byl další let's play ze hry Skyforge a co si prohlížel videa, které mám, ať už na YouTube nebo tohle, připravené, no a zapomněl jsem tak nějak natočit tento dungeon. Teda, aby to bylo na pravou míru, tak ten dungeon mám, ale za Necromancera. Čili video se jmenuje Necromancer, takže kdyby někdo chtěl vidět, co tady má dělat, protože tady je to docela specifický dungeon, no tak by měl tak nějak smůlu. Takže první oltář. No, výborně, co se jim povedlo. Však počkejte vykarténi, až tam dojdu. Tohle ještě vás bude mrzet. Tak mám najít ještě kačes, takže to tady zrovna pohledáme. To jsem tady ještě nikdy nehledal. Když jsem tady byl už xkrát. A nebylo by to mít moc složité. No, jinak. Ten oltář je potřeba aktivovat. Potom vám později vysvětlím proč. Respektive to i uvidíte. Hej ty blbince, já už to vidím, že to bude na takých kretenských místech, že akorát budu nasraný. Když to budu muset hledat půl dne. Tady někde je ta koule debilní. Prejna. Typu, že jedna bude kolem, minimálně jedna bude kolem těch sloupů ve vnitřku. Ale jo, přivoláme, já je trošku švandy. Pořežeme, nakrájeme, vykostíme zároveň. Jinak mobky tady jsou pouze ohnivý elementálové. No a jeden bude boss a ten je vodní. Člověče, jde tady. Tak to bude tady někde, za sloupem. Někde už musí být první. Tam si jsem zahlédl. Tohle pozor, jak vyletí nahoru, tak jít radši do boku. Na to zapomeň, fišáku. Co
Tak jo, ale kde to kurva je? Už by měl mít minimálně jeden. A já nemám žádný. Najítý. Tam se asi nedostal. Ach jo. Říkal jsem si zpočátku, jako nevím, možná aj se to řekl nahlas, možná jenom jsem se o tom myslel. Jaké to tady bude v pohodě. Najít ty hajzle kulaté. Au. Jau, no, tak vidíte. Není dobrý nápad se nechat tím chytit. Počkej, až to bude nový život. Tam je jeden pazmek. Ale další nevidím. Co tím? Tak, a teď se podívejte, co budu mít vedle té ikony. Nad tím káčkem skoro. Krátší. To znamená vodní ochranu. Tak tady budu ubírat méně život, takže můžu bojovat více surově. Nic, jdem to krájet. Ať nezbudíme bose. Pojďte sem, vykrtení. No. Na, puťa, puťa. Na. Zase rodí další, to je kreten. Jak to pěkně šplouchá vedle mě. Teď musí být druhá někde vzadu. Protože si, no jasně. Tak dvojka, tam už vidím trojku. Tak možná nejsem slepý. Jenom ať se mi napije ta trojka, jen to krájet. A nebo ne, tady to už není potřeba. Nechám si to na pak. Umři, hajzle. Jo, tam vzadu je ten bosík. Jak jsem říkal, že je tady jediný vodní boss.
Pojďte, všetci na mě. Říká, pak se tady nemusí bát nějakého velkého damage, že bych dostával. Nevím, co ostatní charaktery, jestli tady budou trpět nebo ne. Ale víš, jako žádný problém i bez štítu. Když jsem hrál za tanka, tak na paladina by byl přesný, tak úplně v pohodě, jo. Přes štíty a když něco prošlo, tak to stejně bylo za málo života. A na té boss tebe nechcu. Na té bude ještě času dost. Primárně jsou tyhle krtény, kteří furt vyvolávají další zmrny. Tu máš! Aj zle, zdechni! Tak, může se ti vyvinovat. Pojďme aspoň 12 tisíc. Ale 12 je dobrý. To by šlo, to se mi páčí, ty vole. Tak, radši to odkliknu, nebo já to zapomenu. Navíc krtenské místo to dá nemohli. Co někdy měl být někde tady? Jestli za těma, za tou zdí, nebo tady někde? Nebo tam u bose? Čekat, já cítím, že to bude tady. Jo, přesně, bingo. Puf. Tak, 4x4. Jako offroad a můžeme jít dál. Tady na toto týpka, tuhle vodní kouli ani není, potřeba dávat velice pozor. Jenom má takové dva nepříjemné skilly. Když se zvedne, tak na to pozor, jo. Buď to vyvolá tento mráček. A nebo umí udělat vlnu. A ta vlna je docela dost bolestivá, když ho chytnete. Dobrý mráček. Chytit, když se to bude přes štít. Vidíte štít, 76 000 života. Momentálně. Když první se nadzvedne, trošku povyletí a potom tam hodí vlnu před sebe. It's raining day.
Zase vlna. Ne. Ale teď bude vlna. Přesně na čas. Tak, jdeme za posledním bossem. Tady taky dává trošku pozor, taky umí hodně zatopit. A hlavně, já když jsem šel pro něho poprvé, tak říkám, jo, já mám na sebe vodní ochranu, skočím až přímo za ním. Aha, instant kill. Ne, ne, tady cesta nevede. Budete jít posem, dál už ani krok. Tak, táhněte ho ven. On se vám půjde jako hodný pejsánek, au, pičo. Tak jak tohle hodí, tak jděte pryč, odtaňte si ho dál a pokračujte v killování. Protože teď jak to puchlo, tak to je docela pěkná damage. A je jedno, že máte vodní ochranu level 3. Jo, to prostě na to, na to se nehraje. Tak, pojď, pojď, pojď. No, to se nezvolil zrovna dobře. Tohle taky. Vidíte, 52 000 života jenom to hvízdlo, čiže to zabránil štít. Tolik života zase nemám, abych si mohl troufnout tohle ustát a doufat, že přežiju. Tento boss i Dungeon celkově. Když jsem tu byl s ty nekromancere, tak se mi zpočátku nedařilo, nevěděl jsem prostě co a jak. Ale i tak jsem to prošel. Takže Prochar, který je vyvinutý, se týče skillů a zbraní a prstenů, tak pohoda jazz. Vidíte? Půl minuta života, to tak ani nemám. A to byl ten výbuch kreténský. Prístama. To neplivej, máš tak málo života, ještě tady děláš obstrukce, či zdechní. Možná na další dungel, no to bude nový. A chci si ho projít. Takže to by byl Dungeon Chrono Platforms. Děkuji vám, že jste to sledovali a na viděnou u dalšího dungelnu, který je úplně nový.